Myslím si, že když mám zhodnotit první půli, tak obě dvě mužstva si vytvořila nějaké svoje šance. Myslím si, že to trošku vybočilo z rázu vlastně těch našich utkání vzájemných, kde většinou to je tak, že ty utkání jsou hodně vyrovnaný a s minimem šancí, ale tady vlastně už první poločas obě dvě mužstva měly nějaké svoje příležitosti, které mohly proměnit. My jsme hrozili po nějaké kombinaci, Bohemka po rychlých protiútocích vlastně, kde to bylo zase z našich ztrát vlastně na soupeřově polovině a pak jsme to nestačili dovírat vlastně ty některé akce, ale myslím si, že bylo důležité, že jsme skórovali vlastně z té standardní situace v závěru poločasu a nakonec se to ukázalo jako rozhodující gól a konečně jsme si pomohli vlastně standardkou. Musím přiznat, že druhý poločas jsme nezačali dobře a že Bohemka nás trošku zatlačila, ovšem bez nějakého závažnější šance nebo bez toho, aniž by si vytvářela nějaké příležitosti. Ale po prostřídání, vlastně, kdy tam přišli Holzer s Juroškou, tak si myslím, že se ta hra zase vyrovnala a naopak jsme tam měli vlastně my šanci, ať už to byl Cecília, anebo to byl Juroška, vlastně, kde si myslím, že to je škoda, že takováhle šance by se měla na 2-0 dát a už by to bylo klidnější. Nicméně tyhle ty dvě události, to znamená, když vemu Juroškův nájezd a vyloučení Cecílii, ještě to utkání mohli hodně ovlivnit. Naštěstí tomu to potom v té defenzivě pracovalo spolehlivě a všechno, vlastně, co tam bylo, tak odvrátilo, byl odvolaný vlastně gól, protože bylo offsideový postavení a pak už jsme to dohráli vlastně do vítězního konce, i když to bylo prostě dramatický až do poslední chvíle. A já si to ocením, protože minulým utkání jsme hráli velmi dobře a nebyli z toho žádný body, prohráli jsme v domácím prostředí, což mě vždycky hodně mrzí kvůli našim jakoby fanouškům, ale my jsme si ty body chtěli vzít zpátky, což se nám podařilo a je to pro nás velmi důležitý vítězství a ceny. Za celý zápas jste udělali vlastně jenom 3 fauly, z toho jeden na červenou kartu, tak jednak ty červené kartě, jak si chci zeptat, co mu řeknete Cecíliovi, a jednak jestli to nějaký pokyn, fakt co nejméně faulů by měla Bohemka skoro žádný standard. Víte co, říct mu k tomu, já jsem to ještě pořádně neviděl na tom, ale co mě říkali kluci, tak samozřejmě ono to hodně vychází za prvé z jeho postavy, protože tím, jak je opravdu obrovský, tak že se vlastně chtěl vytrhnout vlastně tomu hráčovi, že ho držel, on se vytrhl vlastně a trefil ho přímo vlastně loktem, takže o červený kartě asi nebylo pochyb, ale nemyslím si, že by to byl v tom nějaký úmysl nebo to, takže je potřeba zase tohleto zhodnotit, ten hráč to udělal v nějakém zápalu boje, měl by si to pohlídat, nemělo by to být takhle, měl by vědět vlastně tyhle ty věci, že můžou nastat a samozřejmě jinak bychom se možná na to dívali, kdyby to utkání dopadlo třeba remízou nebo kdyby to ovlivnilo potom ten výsledek. Takže on může poděkovat klukům vlastně za to, že to dohráli do vítězného konce. Po dvou letech to pískal Ondřej Pechanec, tak je to pro vás třeba téma, když vidíte, že někteří dozorčí jsou vyřazováni a teď třeba někdo... Já myslím, že Ondra to celkem zvládnul, takže jako... No, s těma rozhodčíma to je samozřejmě těžký, protože vidíme, že ty chyby tam jsou. Chodí sem vlastně mladý rozhodčí, začínající rozhodčí, nebo se vracejí vlastně. Já si myslím, tohle je to těžký, já se do toho moc nechci zabředávat. Jenom se vrátím možná k těm našim faulům. Samozřejmě, když víte, že Bohemka vlastně má dvě vítězství a ty dvě vítězství vlastně má z rohového kopu a ze standardní situace nebo z dvou rohových kopů vlastně z toho jednou dohranou, tak si na to určitě dáváte pozor na to, aby ty fauly hlavně třeba v pokutovém území nebo vlastně na naší polovině nebyly. Takže vždycky hráče nabádáme, ať opravdu ta čistota hry a že to je o tom, že musí dostupovat ty hráče, ne že je nechají volný, ale že je dostupují vlastně agresivně, ale čistě bez faulu. Takže já jsem rád, že se nám to jakoby takhle dařilo a že to nebyla právě samá standardka. I když vlastně zase Bohemka, když ji kopala, tak každá standardka opravdu je nebezpečná. Kopou to dobře a mají hráče, kteří to umějí kopnout a proměnit. Jak na tom Petr Reichberg? No, moc jako dobře nevypadá, ale snad to bude dobrý. No, myslím, že až jako nějaký hlubší vyšetření ukáže vlastně co a jak. Myslím, že to byl taky náš problém, no, protože potom vlastně Standa Hoffmann tam měl nějaký problém a že jsme měli dvě neplánované střídání a pak vlastně jsme už od 68. minuty nemohli střídat, což jsme nechtěli a už jsme to neměli vlastně čím oživit. Takže klobouk dolů, že to ty kluci zvládli a že to takhle odpracovali a dotáhli to do vítězného konce. Jak byste, trenére, hodnotil Karlese a Petrželu? Tak... Musím říct, že Káca
vždycky podá nějaký výkon standardní, možná první poločas, že tam byly nějaké chyby, hlavně třeba při standardní situaci, kdy ho to přelítlo vlastně s tím Kestlem tam, ale jinak jako v té hře třeba druhý poločas zase bezchybnej prostě, jo. První poločas možná, že tam byly nějaký ty, ale bezchybnej, je konstruktivní i směrem nahoru, to znamená do rozehrávky, podporuje vlastně útočnou fázi, takže to, co po něm chceme. Milan to má jakoby v tomhle tom těžší, že samozřejmě od Milana se čekají nějaký góly, přihrávky prostě a tohleto, měl tam solovej nájezd, vlastně šel sám na bránu, nedal, to znamená, že jakoby určitě přispěl k tomu vítězství. Na druhou stranu vím, že od Milana vlastně čekám lepší výkony. I když mu je prostě tolik, co je, tak od Milana prostě čekám, že to mužstvo něčím strhne, něčím pomůže, ale myslím si, že zase Milan, co se týká nasazení a tohleto, tak zapadl vlastně do koloritu toho týmu a to. Ale samozřejmě od Milana se vždycky čekají nějaký nadstandardní věci prostě, nebo nějaký, který vytvoří vlastně právě v té 16, obejde hráče, obejde dva hráče, vytvoří tu šanci, takže tohleto určitě od něj čekám já. To byste se musel zeptat asistentů, protože to mají na starost tyhle ty věci a myslím si, že vždycky na každý zápas je něco připraveného, každý mužstvo vlastně se připravuje nějakýma signálama a jestli to byl jeden z nich, tak klobouk dolů, jak to kluci sehráli, že to vlastně takhle vyšlo. Někdy vám to vyjde, někdy ne, myslím, že my jsme se v tomhletom hodně trápili, ale dneska jsme to... Nám to pomohlo, že to opravdu bylo sehrané velice dobře a bylo to hlavně i dobře dohrané, protože to byla vlastně střela vyražená brankařem a bylo důležité, že jsme byli vlastně na to dohrání a na ten tlak do brány, což třeba v zápase s Olomoucí nám chybělo.